Pokoj vám. Vítám vás na dnešní bohoslužbě. I když vás přivítal už Tomáš a taky nás přivítali chvály krásné. Teď jsem byl tak rád, jak se Tomáš modlil. Jsem vzpomněl, teďka byl, nebo ještě možná, já nevím, probíhá ten sjezd KDU ČSL. A mimo jiné tam se diskutovalo o sociálních sítích, jak je důležité, prostě jak že by na to měli hodně dbát, že ty sociální sítě jsou strašně důležité a že to nějak se zanedbává a taky o tom asi, jak je to nebezpečné na druhou stranu. A pak ten jeden z těch místopředsedů to kontroloval. No, sociální sítě, to máte za to, že se málo modlíte. Tak jsem rád, že se Tomáš modlila. Máme připravené. Pane, prosím tě, poženej si, pane, i to dnešní slovo. Amen. Dnešní kázání jsem nazval, nebo nazvu, máme tam letáček, já jsem to posílal až pozdě. Věříte Boha, věřte i ve mně. Tedy ne ve mně, jako ve mně, ale v Pána Ježíše Krista, protože to říkal Ježíš. A přečtu k tomu text z Jana od 13. kapitoly, 36. verš po 14. verš po jedničku. Šimon Petr mu řekl, pane, kam jdeš? Ježíš mu odpověděl, kam já jdu, tam mne nyní následovat nemůžeš. Budeš mne však následovat později. Petr mu řekl, pane, proč tě nemohu následovat teď? Svou duši za tebe položím. Ježíš odpověděl, svou duši za mne položíš? Amen, amen, pravím tobě, než kohout zakokrhá, třikrát mě zapřeš. Ať se vaše srdce nechvěje. Věříte v Boha, věřte i ve mne. My máme v Biblii, je to poněkud nešťastně oddělené, že tam je zase, že to začíná další kapitola, ale pořád je to součástí jednoho příběhu a to je vlastně, když Pán Ježíš vlastně při večeři Páně s nimi hovoří a mluví vlastně o svém odchodu. Takže už jenom pár hodin dělí Pána Ježíše od toho, než ho zatknou a nakonec umučí k smrti. A byla to vlastně ta poslední večeře, kterou trávil se svými učedníky. V té době už Jidáš není u stolu, ten už odešel jako zrádce a učedníci se vlastně dovídají o tom, že také páni, to ještě v těch předchozích veršech, které jsem tady nezahrnul, že Pán Ježíš vlastně odejde od nich, že brzy zemře. A tady vidíme, že se tam také dovídají mimo jiné v tom textu, že Petr, největší hrdina z nich, ho zapře. A něco to v nich vyvolalo, protože asi si takto poslední večeři, nebo tu vůbec ten hod beránka, který slavili s Pánem Ježíšem, nepředstavovali. Já to pak ještě vzpomenu později. A Ježíš na tu jejich úzkost reaguje a uklidňuje těmito slovy. Ať se vaše srdce nechvěje. Věříte v Boha, věřte i ve mne. Ať se vaše srdce nechvěje. V Novém zákoně se výraz srdce jako nepoužívá jenom jako, nemyslí se jenom ten fyzický orgán, který máme tady, jako, který tam tluče, rozhání krev. Například verš Marka 12. kapitoly, přečtu 29. Ježíš odpověděl, až 31. Ježíš odpověděl, když mluvil o největších přikázáních. První je, slyš Izraeli, Pán náš Bůh, Pán jediný jest. A budeš milovat i Pána svého, z celého svého srdce, z celé své duše, z celé své mysli a z celé své síly. A druhé je toto, budeš milovat i bližního svého jako sebe samého. Není přikázáno větší než nad to. On tam říká, teda mimo jiné, budeš ho milovat z celého svého srdce. Srdce podle vlastně písmo vidí jako takové centrum našeho bytí, našeho fyzického
my jsme řekli morálního, i duševního, ale i duchovní vlastně existence, bytí, to, co je vlastně v nás. Vždyť sami víte, že když prožíváte například nějakou emoci, já jsem si to nikdy sám úplně nedokázal, a nedokážu si to vysvětlit, proč to někdy cítím tady. Když mám tu radost, tak se přiznám, všimněte si, že to nejde jenom z vaší pusy, ale že to jde někde zvnitřku. Stejně když máte nějaký zármutek, smutek nebo nějakou tíseň, tak cítíte, že jste sevřeni vevnitř. Jako by to vaše srdce bylo něčím svíráno. U Jana ve 12. kapitole, 27. verš, nyní je má duše rozrušena. Co mám říct? Zachraň mne, Otče, zachraň mne od této hodiny, vždyť proto jsem přišel k této hodině. Má duše je rozrušena, mluví se o rozrušené duše. Stejně jak tady Ježíš v 14. kapitole mluvím o rozechvěném, nebo srdce, které je sevřeno strachem. Srdce je sférou, nebo tak bychom mohli říct působení vlastně boží milosti, ale zároveň i toho zlého. V Lukáši v 6. kapitole v 45. verši. Ježíš říká, dobrý člověk vynáší z dobrého pokladu svého srdce dobré a zlý člověk vynáší ze zlého pokladu svého srdce zlé, neboť jeho ústka mluví z přebytku srdce. Ten protiklad máme u Jana ve 13. kapitole ve 2. verši je napsáno. Během večeře, když ďábel vložil do srdce Judy Šimona Iškarického, aby jej vydal. A tak dál. Co vlastně učedníky, když Ježíš vlastně rozpoznává, vidí to, cítí prostě tu úzkost, kterou oni mají v srdci. Co je vlastně k tomu vedlo? To můžeme nad tím zapřemýšlet. Za prvé určitě to bylo ono, že Ježíš s nimi už nebude. On jim to takto prostě oznamuje. Už odchází. A mluví také o tom, že ty okolnosti jeho odchodu budou velmi zlé. Konečně chvíli předtím ho zradil jeden z jeho nejbližších. Jidáš. A ještě jim předtím oznamuje, že jeden z těch největších hrdinů, který je mezi něma, ho zradí. A víme, že i ostatní se potom rozutekli. Dále si určitě uvědomovali tu situaci, která nastane, když Ježíš s nimi nebude. Protože oni čekali, že Ježíš přece ustanoví své království a ujme se toho králování a najednou slyší něco úplně jiného. A samozřejmě z toho i vyplývá, jak se předtím dohadovali, kdo z nich bude sedět blíž Kristu, až bude královat. Nakonec ale tady z toho vyplývá, že protože oni ví, jakého pronásledování vlastně Ježíš zažívá, že to pronásledování bude se týkat i jich, že tu nenávist lidskou zažijí také. A Ježíš tu útěchu, kterou jim dává právě těmito slovy. Věříte Boha, věřte i ve mně. Učedníci byli Židé, že jo? A oni věřili v Boha. Ale ten strach, který vlastně vznikl skrze ty okolnosti, které vlastně nastaly a měly nastat, můžeme říct, že vznikl z nedostatku víry, pravé víry. Ježíš vlastně neříká jen ty slova jen tak, ale on naopak chce, aby tu svoji víru uvedli v činnost, aby si vlastně uvědomili, a teď je to důležité, přítomnost Boží, Boha, v kterého věří, Ježíšova nebeského Otce, který se projevuje právě skrze Krista. A v tom je ten důraz. Jestliže tedy věříte v Boha, věřte vy i ve mne. Oni s Ježíšem chodili, právě to 3 roky s ním byli, 3 roky zažívali s ním úžasné věci. A najednou prostě taková beznaděj, která je čeká, nebo co vlastně je čeká.
A on jim vlastně upozorňuje, a budeme o tom i dále mluvit v dalších kázáních, chci to potom spojenout z té 14. kapitoly, kdy jim ukazuje na jednu úžasnou skutečnost. Židé věřili v jediného Boha. Stejně jako učedníci vyznávali, že věří Boha, ale ten problém byl v tom, a často to tak bylo, že jejich víra v Boha vlastně neměla vlastně vůbec žádnou skutečnou moc nad jejich životem. Znovu to řeknu. Oni sice věřili v Boha, a můžeme říct, že i dnes možná spousta lidí věří Boha, ale ve skutečnosti ta jejich víra nemá vůbec žádnou moc v jejich životě. A Pán Ježíš učí a připomíná tu skutečnost, že Bůh, jejich Otec nebeský, jak ho představuje a představoval učedníkům, je vždy přítomný, je s nimi a v nich, učí je, že Bůh se zjevuje, ten Bůh, o kterém skrze kterého Ježíš dělá a jedná, se zjevuje právě v něm, v osobě Ježíše Krista. Ježíš Kristus je to slovo, které se stalo tělem. Vzpomeňte si, že Janovo evangelium začíná právě těmito slovy. A já to budu číst pomalu. A přemýšlejeme nad tím, co to Boží slovo vlastně říká, co zjevuje. Myslím si, že ne, zbytečně Jan vlastně tady tuto proklamaci vlastně, ta je úplně na začátku Janova evangelia. Já přesto několik veršů z toho. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. V němž byl život a život byl světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. A dále od 14. verše. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Spatřili jsme jeho slávu, jakou má od Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. A pak čteme, a to slovo se stalo tělem, možná bychom to mohli tak říct, a tedy Bůh se stal tělem a přebýval mezi námi. A my jsme spatřili jeho slávu. Ježíš vlastně nemusí připomínat učedníkům, že věří Boha, ale říká, vlastně v podstatě je pozbuzuje a říká toto, vy se netrapte. Místo toho, že se budete trápit, tak věřte v Boha a věřte ve mně. A o to prostě jde. Ježíš říká, mějte ve mně stejnou důvěru, kterou máte v Boha. Tak úplně stejnou důvěru mějte i ve mně. Tady možná trošku odbočím. Někdy lidi vlastně mají nějakou představu o Bohu. Dneska je takové, že jo, populární, každý, co člověk, tak to názor. A dokonce spousta lidí, kteří vlastně nejsou křesťané, tak vám budou říkat svoji představu o tom Bohu. Ale Ježíš tady vlastně upozorňuje ty učedníky. Vždyť já vás to celé 3 roky učím. Celé 3 roky vidíte ve mně Otce nebeského. Vidíte. Já ho zjevuji. Víte, pravá víra vyžaduje, abychom věřili vlastně nejen v existenci, ale abychom taky přijali Pána Ježíše jako Božího Syna a Spasitele. A to je právě někdy i to, co dneska lidem uniká. Oni vám řeknou, že věří v Boha. Když to Ježíš říká, tak on to neříká jako tím, že by to bylo takovým tím rozkazovacím způsobem, věříte v Boha, věřte i ve mně. Ale je to vlastně naopak taková věta vlastně plná milosti a taková milosrdná, úžasná, laskavá vlastně výzva k životu a k požehnání. Víte, Ježíš zde opravdu ty učedníky nevyzývá k tomu, aby něco pochopili nebo aby něčemu porozuměli. On chce daleko víc. Věřit v Boha a v Ježíše Krista neznamená jenom vědět o něm, ale také ho milovat a důvěřovat mu a následovat ho. A právě ten jejich strach
vznikal z toho, že oni k němu neměli důvěru. Ježíš chce, aby v něj věřili stejně jako Bohu. Celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí, aby celou svoji vůli upnuli k němu. Aby mu absolutně důvěřovali ve všech oblastech jejich života. Ale nejen rozumem, protože ta víra někde v hlavě je taková studená. Ale on chce takovou tu vřelou důvěru vlastně z celého srdce. Vzpomeňte si, jak jsem říkal na začátku. Prostě z toho nitra, z toho celého bytí, z toho celého člověka. Víte, mně to tak přišlo, jako třeba když se díváte dalekohledem, myslím ne tím hvězdářským, ale tím triedrem, který má, dáte na dvě oči, že? A když se díváte tady tímto dalekohledem na nějaký předmět, tak je to zajímavé, že se díváte jedním okem do jednoho sklíčka, do jedné trubičky, druhým okem do druhé trubičky, ale v tom výsledku vidíte jenom jednu věc, jenom jeden obrázek. A mně to přišlo tak hodně podobné, že Ježíš vlastně říká, vy se takto dívejte stejně, jak se díváte na Boha, tak se dívejte i na mě. Naopak stejně, jak vidíte mě, tak vidíte i Boha. Jenom jednu věc vidíte. Ježíš potom i dále říká, já jsem v Otci a Otec ve mně. Může být větší jednota nebo propojenost, nebo já nevím, jak to nazvat, sounáležitost, než taková skutečnost, taková prohlášení. Já jsem se bavil s jednou křesťankou minulý týden, takovou požehnanou, a nějak jsem vzpomínal, o čem chci kázat, a mluvili jsme tady o tom, co jsme se na to dostali, a ona sama říká, no ale stejně vůbec to, ta trojedinost Boží, to je tak těžké pochopit. A já jsem říkal, no, já už jsem na to slyšel různých ilustrací, na tu trojedinost. Bůh Otec, Ježíš Kristus a Duch Svatý. Ale člověk jako čím víc to chce nějakým způsobem svým rozumem pochopit, tím to je jakoby větší problém. Protože v tuto chvíli vlastně nastává k tomu přijetí této skutečnosti naše víra. Právě to naše srdce, naše víra, že to tak jest. I když tomu úplně možná nerozumíme a možná těžko hledáme nějakou ilustraci. Jan 12, ta kapitola 44. až 50. verš. Ježíš zvolal, kdo věří ve mne, ne ve mne věří, ale v toho, kdo mne poslal. Kdo vidí mne, vidí toho, kdo mne poslal. Já jsem přišel na svět jako světlo, aby nikdo, kdo ve mne věří, nezůstal ve tmě. A jestliže někdo uslyší má slova a nezachovává je, já ho nesoudím. Nepřišel jsem, abych svět soudil, ale abych svět zachránil. A kdo mne odmítá a nepřijímá moje slova, má svého soudce. Slovo, které jsem vám pověděl, toho bude soudit v poslední den. Neboť já jsem nemluvil sám ze sebe, ale Otec, který mne poslal, ten mi dal příkaz, co mám říci a co promluvit. A vím, že jeho přikázání je věčný život. Co tedy já mluvím, mluvím tak, jak mi pověděl Otec. Ježíš věděl, co ho čeká. A dá se říct, že jeho důvěra v nebeského Otce byla pro něho stejnou útěchou a povzbuzením před tím těžkým, co ho čekalo. Bylo to stejné, jako kterou se on snažil předat svým učedníkům. Protože víme, že nakonec mnozí z nich zemřeli také mučednickou smrtí, snad kromě Jana. Víra Pána Ježíše Krista otvírá dveře k věčnému životu. A Ježíš vlastně slibuje, že ti, kteří v něho věří, budou mít místo v nebeském domě u Otce, v nebi. V Janově v 16. kapitole je napsané, od 32. verše po 33. Hle, přichází hodina a již přišla, kdy budete rozptýleni každý do svých domovů a mne necháte samotného. Ale nejsem sám, neboť Otec je se mnou. Toto jsem vám pověděl, abyste ve mně měli pokoj. Ve světě máte soužení, ale buďte dobré mysli, já jsem přemohl svět.
I v posledních chvílích vlastně on, Ježíš, vyznává důvěru ve svého otce, ale na druhou stranu si všimněte, že se i přesto vlastně v tom, co se blíží, myslí prostě na ty svoje nejbližší a snaží se je pozbudit. Je to něco úžasného. Přiznám se, kdo z nás má tolik síly, když sám ho čeká něco složitého, něco těžkého, aby přitom ještě myslel na druhé. Často se většinou soustředíme na ten problém, který je před námi. Ano, věříme v Boha. Věříme v našeho nebeského Otce. Věříme tomu, že Ježíš Kristus je Boží syn. Bůh, který přišel v těle. On je to slovo, které se stalo tělem. Slovo, v kterém byl život, a ten život byl světlem pro nás, pro lidi, a to světlo stále svítí. Ježíš není nějakým jenom přenašečem toho světla. On není jako nějaké sklo, přes kterého to přechází. On neříká, že je jenom někým, kdo vlastně představuje, ukazuje Boha, ukazuje to světlo, jaký je, kdo je. Ale on sám je tím světlem. Není jen nějakou rourou nebo nějakým prostředkem, ale on sám je tím světlem. My potřebujeme poznat a toužíme určitě poznat, jaký Bůh je. A Ježíš nám ho představuje. A vyzývá nás ke stejné důvěře. Boží laskavost, jeho charakter, jeho dobrota, jeho milost, jeho milosrdenství, jeho láska je zjevena v Ježíši Kristu. A tak jako Boží děti následujme vlastně Kristova příkladu, učíme se od něj, chtějme být jako on. My jsme přece dali mu na počátku naší víry svůj život. Svůj život jsme mu dali, tak to teda bereme do slova. Tím bych chtěl říct, jako by ti učedníci, ale nám se to stává taky, jako v určitých chvílích života, zapomínali, že jsme dali svůj život do rukou Kristových. Já když jsem se modlil svou první modlitbu víry ke Kristu, tak já jsem řekl, pane, já ti dávám svůj život, ale já nevím, co mě čeká. Já nevím, co bude. Ale přesto to chci zkusit. Jdu do toho. Vejdi do mého života. Přijmi mě. Odpusť mi mé hříchy. A myslel jsem to opravdu doslova. Nemyslel jsem to jenom tak, abych to řekl. Dokonce, jestli si vzpomínám, tak jsem o tom ani nikdy takto neslyšel. Já jsem slyšel, jak je dobré se modlit, pomodlit, ale přiznám si, že toto jakoby šlo někde zevnitř. A tak můžeme se teďka povstat. A já bych se chtěl pomodlit. Pane Ježíši, a můžete se ztotožnit s tou modlitbou, pokud budete chtít. Můj život je ve tvých rukou. Já ti důvěřuji z celého srdce, z celé své mysli, z celé své duše. Já věřím ve tvoji lásku, ve tvoji pomoc, protože ty víš o každé vteřině mého života. Věřím, že mě chráníš, že mě rozumíš, že mě dáváš odvahu a dáváš sílu vlastně postavit se i všem zlým okolnostem. Že mě vedeš k tomu, abych se díval na tebe. Ve chvíli, kdy se cítím bezradný a v nějaké beznaději anebo bezbranosti, tak mě dáváš sílu a víru. I když mám někdy pocit, že se kolem mě všechno hroutí, že jsou věci, kterým nerozumím, že se mi nedaří ve službě nebo v životě, že se mi nedaří v zaměstnání nebo v manželství. Pane, já vyznávám, že to nechci vzdát. A veškerý ten katastrofický scénář,
který vede mé srdce do strachu a obav, odmítám. A vkládám z celého svého srdce svou důvěru v tebe. I když vím, nevím, co bude a co mě čeká, vím, že jsi se mnou, že mě držíš za ruku a že mě miluješ, že jsi můj Pán a Bůh. Ať je tvé jméno vyvýšeno a oslaveno. Amen. A možná taková poslední otázka pro vás už na konci k zamyšlení. Jestliže tedy věříme v Boha a v Ježíše Krista, skutečně se to projevuje v našem životě ve všech těch stavech a okolnostech, které žijeme. Tak nad tím můžete potom přemýšlet. Amen. Ať vám Bůh žehná.